Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte na premiérové přednášce komedie Omylu, která završuje naši řadu Shakespeare a jeho doba. Završuje ji právě v tomto kalendářním roce, akademickém roce, a my doufáme, že British Council společně s Městskou knihovnou přesvědčí pana profesora Martina Hleského, aby s náma spolupracoval i v příštím akademickém roce a že se tady s vámi opět na podzim uvidíme. Do té doby vám přeji krásné léto a děkuji za vaši přízeň. A nyní prosím už přivítejme našeho špičkového anglistu, překladatele a shakespeariologa, pana profesora Martina Hilského. Děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem moc rád mezi vámi a chci vám jen říct, že minule, pakliže jste tady někteří z vás byli, to byla přednáška, která byla přímo pro mě bolestná, protože to bylo o těch propastech v Shakespeareovi, o té nejhlubší propasti, co je v jeho díle Timon Athénský. A já jsem vám slíbil, že na závěr bude něco lehčího a bude to komedie Omylu. Ale víte, co je zajímavé? Že ta komedie Omylů se vlastně tomu Timonovi v letčem spodobá především tím, že je to opět o kupcích, o úvěrech, penězích, prodejích a takových věcí. Jenomže to úplně jinak skončí a je to fraška, je to hra veselá, ale já, když jsem ji pro vás připravoval, tak jsem v ní opět objevil ty stíny, víte, které jsou v každé Shakespeareově komedii. Já hned začnu. Hra se nazývá Comedy of Errors. Mimochodem, já si myslím, že je lepší říkat komedie omylů, a ne komedie plná omylů, jak to bývá někdy překládáno, protože, víte, angličtina může říct comedy full of errors, ale tady jde o to, že tato hra je o omylech. Ty omyly jsou jejím tématem, proto komedie omylů. Hrála se poprvé 28. prosince roku 1594 v právnické koleji, která se nazývá Gray's Inn. Jenom pro informaci, ty koleje byly čtyři, říkalo se jim Inns of Court. A byla to právnická fakulta, vlastně třetí univerzita, protože byl Oxford, Cambridge a teda ta právnická fakulta Inns of Court, která byla takovým, řekl bych, byla zajímavá z toho hlediska, že samozřejmě všichni právníci té doby tam studovali, ale nejenom právníci, víte, byla to kolej vlastně daleko exkluzivnější ještě než Oxford a Cambridge, protože to byl takové nástupiště pro dvorskou kariéru, pro politiku, takže většina politiků prošla těmi právními kolejemi, ale zároveň to studium bylo nesmírně náročné. Představte si, že přednášky a někdy debaty tam probíhaly v právní francouzštině, protože od doby Normanů, od roku 1066, kdy ta normanština, to je de facto verze francouzštiny, byla oficiální řečí v celé Anglii, tak tohle ještě za Shakespeara zbylo a bylo to studium mnohaleté, nesmírně náročné. Ale víte, těch lidí, kteří se tam chtěli dozvědět něco o právu, bylo vlastně hrozně málo. A studovali tam i pověstní filozofové. Francis Bacon je absolvent Inns of Court a zrovna této Gray's Inn. John Donne, ten úžasný básník, barokní, lze říci, a metafyzický,
své první básně psal rovnou tam a ty koleje prosluly takovým nezávazným životem, hodně bohémským, víte? Protože tam bylo mnoho studentů, vlastně tak tři čtvrtiny, kterým nešlo o ta práva, ale šlo jim o tu prestiž a o ty veselice. No a jednou z těch veselicí byl 28. prosinec. Autorem té hry byl William Shakespeare a síň té právnické koleje Gray's Inn byla doslova nabitá. A hra sama a další zábavy toho večera, protože to nebyla jen ta hra, vzbudili takové nadšení, že se této události v análech právnické koleje, které jsou k mání, říká Velká noc nebo také Noc omylů, The Night of Errors. Vzdělané univerzitní publikum okamžitě rozpoznalo příbuznost Shakespeareovy hry s Plautovou komedií Menech Menuhé. Víte, ti studenti práva byli opravdu vzdělaní a znali latinskou kulturu a řeckou. To znamená, že ten Plautus byl pro ně známý autor. Titus Maximus Plautus žil od roku 254 do roku 184 před Kristem a patřil k vůbec nejpopulárnějším římským autorům komedii. Prý jich napsal 130. A Menech Menuhé je ta nejslavnější, nejznámější a nejvlivnější. Obsahuje příběh sicilského kupce, který měl dva syny, byla to dvojčata, to je nesmírně důležité pro Shakespeareovu komedii. Ta dvojčata se jmenovala, měl Menechma a Sosikla tedy, a ten Menechmus se však ztratil na slavnosti někde v Tarentu a Sosikles ho co by dospělý mladý muž odešel hledat. No a po 6 letech putování dorazil do Epidamnu, kde jeho bratr celou dobu žil. Víte, Plautus byl stejně jako Terencius v Anglii nejen známý, ale vlastně přispěl k anglické renesanční kultuře, protože vlastně formoval a inicioval nepřímo vznik anglické komedie jako takové. První z nich, první anglická skutečná komedie, se nazývá Ralph Roysta Doysta. To se nedá přeložit. Ralph je jméno a Doysta Royster je vlastně spíš takový onomatopoeický dodatek k tomu, ale je velmi takový chmotný a hlučný. A víte proč? Protože ten Ralph to byl vlastně Miles Gloriosus, to znamená chlubný vojín. Jo, to byla veliká postava římské komedie. A v roce 1553, to znamená 11 let předtím, než se narodil Shakespeare, Nicholas Udall napsal tuto hru a vycházel z Plautovy komedie Miles Gloriosus, chlubný vojín. A ta hra Nicholase Udalla dodržovala stejně jako její římský vzor jednotu místa, jednotu času, vynikala takovou sevřeností, jasností a jednoduchostí a vtipností zápletky. Takže nepřekvapí, že i Shakespeareova komedie omylů přísně dodržuje ty klasické jednoty. Nikde jinde je Shakespeare nedodržuje, ten je principiálně, řekl bych, ze zásady je porušuje, s výjimkou dvou her. Tou první je ta první hra, protože komedie omylů, těžko říct, jestli je absolutně první, ale patří do těch první tří, to je, víte, Zkrocení zlé ženy, komedie omylů a Dva páni z Verony. To jsou ty tři rané komedie z těch z té první poloviny 90. let. Takže Shakespeare začal komedii omylů, která se odehrává vlastně během několika hodin a skončil tou velikou poslední svou hrou jménem Bouře, která ku podivu také dodržuje
ty jednoty, ty klasicistní jednoty, zatímco prostě ve snu noci svatojánské a ve večeru tři králové mav, jak se vám líbí, něco takového opravdu nenajdete. Plautova hra Menechmové byla do angličtiny přeložena až v roku 1595, to znamená rok poté, ale byla dobře známá už předtím. A iniciály překladatele WW uvedené na titulní stránce naznačují, že šlo o překladatele a méně známého básníka, který se nazýval William Warner. Shakespeare buď ten Warnerův prozaický překlad znal z ještě nepublikovaného rukopisu, anebo četl Plauta v latinském originále, protože víte, není vůbec pravda, že byl nevzdělaný, to tomu prostě nevěřte. On měl střední školu, ale ta střední škola měla rigorózní humanistické vzdělání, které bylo především filologické. To znamená, že on četl latinsky Ovidia a latinské autory a překládal Shakespeare na té škole Edvarda VI. Ve Stratfordu nad Avonou, překládal ty latinské texty do angličtiny a někdy to musel dělat i opačně, což z angličtiny do latiny, což bylo těžké, čili určitě latinsky četl. Shakespeare již ve svých raných komediích postupoval metodou, která je příznačná pro všechny jeho hry, s výjimkou tří, to znamená přejímal cizí náměty, buď to už napsané hry nebo napsané příběhy, třeba narrativa nějaká prozaická, ale přetavil je do zcela nového tvaru. Mimochodem ty tři jediné hry, které nemají takový pramen, to znamená jejich děj Shakespeare vymyslel, jsou komedie Marná lásky snaha, Sen noci svatojánské a už zmíněná Bouře. Ty všechny ostatní vlastně Shakespeare upravoval, vypůjčoval si z nich někdy celé dlouhé pasáže, ale velmi pozoruhodným způsobem je přetavil do toho svého divadelního a dramatického tvaru. Shakespeare především, když upravoval tu předlohu, tak přemístil děj hry z Plautova Epidamnu do Efesu. To je přístav v Malé Asii, který byl znám kultem bohyně Artemidy. Artemis byla Diana, mimochodem zajímavou shodou okolností byla dvojče, představte si, a jejím bratrem byl Apollon. A její otec Zeus, docela dobrý původ má, dá se říct, jí učinil bohyní cudnosti a lovu, ochránkyní matek a patronkou všech přístavů. Není to krásné mnohoobročnictví, je to docela taková multifunkční bohyně, bychom mohli říct. No a Efesos zároveň sehrál významnou roli v dějinách raného křesťanství. A to proto, že v něm pobýval v letech 55 až 56 apoštol Pavel a později adresoval jeho obyvatelům list efeským. To je pověstný list efeským. Jehož ozvěny jsou v komedii omylů zřetelně patrné. Mimochodem, to je další pouto komedie omylů a toho Timona, protože pamatujete si, v Timonovi byly vlastně ozvěny nebo dokonce textová echa mnoha biblických pasáží a to samé platí o této hře, což je velmi zajímavé, protože v takové komedii a frašce byste to vlastně nečekali, ale je to tak. Zároveň Shakespeare tomu svému Efesu přiškl některé znaky toho Plautova města Epidamus. Víte, to jméno samo naznačuje, že je to město prokleté a působící samé útrapy a škody. Epi znamená všechno a damnum označuje škodu, pohromu nebo trest.
Plautův otrok Messénio líčí Epidamnum následujícím způsobem. Je to v mém pracovním překladu, takže není to překlad vycizelovaný, nicméně je to v proze originálu. V Epidamu se nehorázně utrácí a v prostopášnosti a lascivnosti nemá toto město sobě rovna. Naleznete v něm nejhorší děvkaře a opilce a plno nejodpornějších šejířů a podvodníků. A ty děvky, žádné město na světě se nemůže pochlubit takovými děvkami. Již jméno města naznačuje jeho povahu. Nikdo z těch, kdo se sem dostanou, nevyvázne bez újmy. V originále je sine damno, bez újmy. Víte, to, jak za chvilku poznáte, je velmi důležité pro Shakespeara, protože Shakespeare zacházel s tímto materiálem, ale úžasně ho vlastně také pozměnil. Ještě důležitější je, že Shakespeare Plautův příběh obohatil několika novými postavami. Přidal do hry Egeona, který není v té předloze. Egeon je vlastně otec dvojčat. Ta dvojčata má se svou ženou, která se jmenuje Emilie, a mají prostě dvojčata. A ta dvojčata zároveň mají sluhy, každý má jednoho, a ty sluhové jsou také dvojčata. Ti synové se jmenují Antipholus, takže jsou dva Antipholové a jsou dva Dromiové. To je jméno toho sluhy. To je důležitá informace pro ty citace, které já budu chtít číst. Přidal tam také ještě Adrianu, což je žena Antifola Efeského. Přidal tam sestru té Adriany jménem Lucianu a Lucku, což je děvečka z kuchyně, a ta také není v tom latinském originále. A také skřipce. Skřipec, to už je v mém překladu, je to, dneska bychom řekli psychiatr, ale tehdy tady se říká léčitel chorých duší. No, prostě léčitel chorých duší. Víte, co je na tomhle? Já jsem to nebylo zbůhdarma tohle. Víte, mě na tom fascinuje jedna věc, na tomhle suchém údaji, jo, že vlastně Shakespeare, jako vždycky, všimněte si, zmnožuje tu předlohu. V předloze je jeden pár dvojčat. A jakmile se ta předloha dostane do ruky Shakespeareovi, tak jsou tam dva páry dvojčat, to jest pánové a jejich sluhové, a jsou dvojčata. Což znamená, že to umožňuje nejrůznější kombinace, ke kterým v té hře taky dojde. Je to vlastně taková kombinatorní hra, hra se záměnou identit, se záměnou totožností, a samozřejmě ta dvojčata jsou k tomu naprosto ideální. Víte mimochodem, co je zajímavé? Že Shakespeare měl dvojčata sám. On měl nejdřív dceru, Susana se jmenovala, a celkem brzy poté se mu narodila dvojčata Judith a Hamnet. Hamnet, ne Hamlet, Hamnet. A ten Hamnet, tedy zemřel na nemoc, a Shakespeare to zdrtilo, musím říct. A bylo to kolem Hamleta, nevím, jestli to už je spekulace, zda něco z té smrti se nepromítlo do těch takových her, jako je Hamlet, a těch her, které jsou najednou zakryté takovým temnějším závojem a jsou skeptické a tíhnou k tragice, k tragickému údělu. To je spekulace. Ale víte, co není spekulace a co je jistota? Že ta dvojčata ho fascinovala.
Vzpomeňte si na večer Tři králové, kde je Viola a Sebastián. To jsou dvojčata. Je to chlapec a dívka, teda chlapec mladý muž a mladá dáma nebo dívka, ale jsou si podobné k nerozeznání. Čili to není náhoda, že v Komedii omylů jsou dvojčata a že tahle zdvojenost tam hraje vlastně úplně rozhodující roli. Komedie omylů je vůbec nejkratší Shakespeareovou hrou. Já jsem dokonce zvažoval, že bych vám ji prostě celou přečetl tady, ale pak jsem si řekl, že by to ode mě bylo laciné, víte, že to jako já musím o ní mluvit, že a vy se na ní půjdete podívat a nebo si ji přečtete, když vás to zaujme. Také je to jediná hra, která má slovo komedie v názvu. The Comedy of Errors. To žádná jiná hra, žádná jiná komedie Shakespeareova nemá. Tradičně bývá vykládána jako fraška. A zároveň velmi často jako takové dílo učednické, které představuje jakýsi předstupeň k pozdějším velkým shakespearovským komediím. Já s tímhle velmi nesouhlasím. U Shakespeara nejsou žádné předstupně. Víte, třeba je tam vývoj, patrný vývoj, ale prostě Komedie omylů je skvělá fraška, která stojí na vlastních nohou a není to žádný předstupeň k něčemu. Ale když se podíváte na ten vývoj Shakespeareovy komedie, tak samozřejmě je to hra raná a to, že je to hra raná, je na ní jasně patrná. Od dobré frašky čekáte jednoduchou a účinnou zápletku, především účinnou, jednoduchá vlastně nemusí být. Tahle zápletka vůbec není jednoduchá, je dost složitá, ale je velmi vtipná. Čekáte energii, vervu, dravost, rychlé tempo a spád. Všechno tohle Komedie omylů má a já chci říct, že napsat dobrou frašku je vzácné umění, takže pro mě to slovo fraška vůbec není pejorativní výraz, to je druh komedie a záleží na tom, jestli je to dobrá fraška nebo méně dobrá fraška. Na ničem jiném nezáleží. Jinými slovy, Komedie omylů nabízí opravdu skvělou legraci. Co chtít víc od divadelní hry? Humoru je většinou málo a když je k mání, tak je to vždycky dobře. Ale Shakespeare si na čistotu žánru nikdy nepotrpěl a vlastně to jediné, co o něm můžeme říct s jistotou, je, že celé jeho dílo, včetně Komedie omylů, je jeden velký protiklad a paradox. Já se asi budu opakovat, zvláště pro některé z vás, ale já jsem přesvědčen, že kdybych měl říct, kdo je Shakespeare v jedné větě, tak bych řekl, že je to básník, divadelní básník paradoxu. Víte? Není to úplná pravda o Shakespeareovi, ale nelže a je to to maximum, co o něm můžete říct, aniž byste říkali lež nebo něco, co lze vyvrátit. Tohle je pravda a já si myslím, že je to hrozně důležité. Většinou jde o paradoxy lidského bytí na tomto světě. A to přece je obrovské téma a já bych to rozšířil, víte, ale já čím dál tím víc, když se zabývám anglickou renesancí jako kulturou, tak bych řekl, že to je celá ta anglická renesance je kulturou paradoxu. To paradoxní myšlení světa o světě a o lidech je Shakespeareovi vlastní a na té komedii je to vidět. Je to už na samém začátku té hry. Víte, jak zní první slova té hry, které říká Egeon. Smrt všechno srovná, dej mi setnout hlavu. S úlevou, pane, půjdu na popravu. To je začátek komedie tohle. Může vám to připomenout se Noci svatojánské, protože tato komedie začíná odsouzením Hermie, buď to na smrt, nebo do kláštera. Čili není to nic ojedinilého v Shakespeareově díle, ale přesto
Víte, smrt všechno srovná, dej mi setnout hlavu. S úlevou, pane, půjdu na popravu. Těmito slovy otvírá hru Egeon. A prvním slovem Shakespeareovy komedie je smrt. To je v mém překladu v anglickém originálu, je to slovo až v druhém řádku, ale věřte, to je jedno, to slovo tam je v těch prvních dvou řádcích. A takže ta komedie doslova začíná smrtí. Velmi podstatné je, že rozsudek smrti, vynesený nad Egeonem efeským vévodou, Egeon není z Efesu. A víte, Syrakuzy a Efesos se ocitli v napětí, jehož důvody nejsou plně vysvětleny v komedii omylu. Ale to napětí jde tak daleko, že když někdo přistane ze Syrakuz v Efesu, tak je zatčen a prostě buď se vykoupí, anebo jde na smrt. A to též platí někomu z Efesu, kdo by přijel do Syrakuz. Takže takhle to je. Zatímco Plautus začíná svou římskou frašku desetiřádkovým rýmovaným prologem, v němž naznačí děj hry, nabídne divákovi hru plnou příjemných omylů, Shakespeareova komedie začíná značně nepříjemně, bazlověstně. Já myslím, že rozdíl mezi Plautem a Shakespearem by nemohl být vyostřenější. A Shakespeare již v této vstupní scéně naznačuje, jak razantním způsobem hodlá svou divadelní předlohu transformovat. Shakespeare vymezuje čas komedie omylů jedním dnem a na hodinu přesně stanoví její konec. Hra skončí v 5 hodin odpoledne téhož dne, nebo má skončit odpoledne téhož dne popravou Egeona, jestliže, to slovo je důležité, Egeon do té doby nesežene výkupné, jehož výše je stanovena na 1000 marek. Mimochodem, žádná měna tohoto názvu v Shakespeareově době v Anglii neexistovala. Marka však byla známá jako jednotka váhy zlata nebo stříbra, jejíž peněžní hodnota odpovídala 13 šilinkům a 4 pencím, tedy přibližně 2/3 jedné libry šterlingů. Suma 1000 marek, jakkoliv se mohla alžbětinskému obecenstvu zdát exotická, určitě vzbuzovala představu obrovské sumy, obrovské spousty peněz. Celý komediální děj komedie omylů je tak pouhou hypotézou a odehrává se v pomyslných závorkách daným slovem jestliže. Tohle je hrozně důležité. Víte? Je to úplný detail, ale nesmírně důležitý. Jestliže Egeon do přesně stanovené doby nesežene přesně stanovenou částku, bude popraven. Ve vévodově vstupní promluvě převažuje finanční, právní a politická terminologie. Blíže nespecifikovaný výnos vévody ze Syrakuz zaplatili efeští kupci krví, protože neměli na výkupné. Slovutné sněmy obou měst, Efesus a Syrakuzy, vydali zákaz všech zájemných styků a kdyby se rodák z Efesu objevil na trhu v Syrakusách nebo naopak rodák ze Syrakus v Efesu, zákon je odsoudí k smrti a jejich zboží zkonfiskuje stát. Tauce činí 1000 marek a Egeon dostane jediný den na to, necelý den, vlastně odpoledne na to, aby tu částku sehnal. Shakespeare si v této vstupní scéně velmi dává záležet na tom, aby rozsudek smrti nad Egeonem nebyl motivován osobní mstou nebo krutostí vévodovou.
ale aby vyplýval přímo ze zákona, se kterým vévoda sám nemůže nic dělat, že nemůže ho obejít. Takže poté, co vévoda vyslechne Egeonův příběh, je schopen k němu cítit lítost, jako k člověku. A dokonce by se Egeona chtěl rád zastat, kdyby to nebylo proti zákonu. Ale ono to je proti zákonu a proti státu. Mimochodem, tohle je situace, které každý alžbětinec velmi dobře rozuměl. Protože podle zákona probíhaly popravy, často velmi brutální. Shakespeare byl často jejich svědkem. O tom nechci mluvit, ale já myslím, že každý z nás ví vlastně, co to je, a tu situaci vlastně svým způsobem známe všichni. Takový začátek komedie není u Shakespeara něčím neobvyklým. Já už jsem připomněl Sen noci svatojánské, myslím, a Hermii, která je odsouzena k smrti hned na začátku této komedie. A víte, co je úžasné? Že tam je taky slovo jestliže. Jestliže Hermie, můj vzácný pane, nesvolí ihned vzít si Demétria, pak starého se dovolávám práva naložit s dcerou podle libosti. Buď si vezme tady toho pána, anebo zemře, a to okamžitě, jak zákon Athén přísně stanoví. Vidíte, tady je rozsudek smrti opět podle zákona a opět uveden tím slovem jestliže. Víte, já o tom mluvím proto, že Shakespeareovy hry obvykle mají takovou zvláštní modalitu. A gramatické způsoby nebo mody, jako je oznamovací věta, jako je rozkazovací věta, to je ten imperativní modus, jako je tázací věta v případě hry tázání se Hamleta, je to důležité, že Hamlet začíná otázkou. A představte si, že to slovo jestliže vlastně navozuje ten podmiňovací způsob, protože podmiňovací způsob má také svou filozofii, podobně jako ta věta tázací, rozkazovací. A ta filozofie podmiňovacího způsobu spočívá v tom, že předpokládá, že by se něco stalo, kdyby něco jiného nastalo. Ale není to jistota. A teď si představte, že máte večer Tři králové, který začíná slovy if food be the food of love, if music be the food of love, play on. Žije-li láska z hudby, hrajte dál. To žije-li je obdoba toho jestliže. Žije láska hudby, je to z metrických důvodů jenom. Jinými slovy, to slovo jestliže, víte, byť zanedbatelný detail, určuje celou modalitu, celé divadelní počasí vlastně Shakespeareových her. Ten začátek Snu noci svatojánské vysloveně připomíná spíš Roma a Julii a zároveň začátek Romea a Julie velmi připomíná začátek komedie a ne tragedie. To je celý Shakespeare prostě. Tak myslí, tak pracuje a je to i případ těch Shakespeareových komedií. Třeba, že Stíny smrti zřetelně poznamenávají Sen noci svatojánské, Marnou lásky snahu, Večer tří králový, Jak se vám líbí, Něco za něco, Dobrý konec všechno spraví, Mnoho povyku pro nic. V jednom ohledu je komedie omylů zcela výjimečná. Třeba, že toto sdílí s těmi jmenovanými komediemi. Ale život a smrt jsou v ní na prodej. A výkupné je také vykoupením. Víte, tohle mě velmi zajímá, protože tuhle slovní hříčku v angličtině vlastně neřeknete. Protože to výkupné je ransom a vykoupení je buď to redemption nebo jinak, ale rozhodně tam nemáte tuhle velmi pozdě. Já nevím, kde se to v češtině vzalo, víte, ale je to úžasné. Výkupné
a vykoupení. Že? A není to jediný případ, kdy to tak je. A tady je to doslova a do písmene tak. Mimochodem, podívejte se na sonet 30. a hned tam uvidíte podobnou vazbu finanční terminologie účetní knihy a vlastně takového účtování už úplně jiného, víte, které se týká těch nejzaších vlastně lidských věcí, jako je život a smrt a tak dále. Prostě i ten poslední soud nakonec, anglicky se může říct last judgment, ale taky můžete říct the last reckoning, což jsou ty poslední počty, kdy vám bude spočítáno všechno a zhrnuto a předloženo. Ty finanční obrazy často fungují takto. Víte, co je úžasné na té vstupní scéně komedie omylů a v dobrém představení jevištním? To musí být zřetelné, že ta scéna obsahuje dvě úplně protichudné promluvy. Protože řeč u Shakespeara má vždy nějaký příběh, víte? A také může mít dva rozdílné příběhy. Ten první příběh vypráví Egeon. To je otec, je to manžel a otec těch dvou synů. A je to příběh osudový, mytický, hluboce romantický a hluboce emocionální a lidský. Zatímco Vévodova promluva je řečí financí, zákona a moci, tak v Egeonově řeči se neustále vracejí slova související s rodinným životem. Egeon jako správný epický vyprávěč začne na začátku a vypráví, kde se narodil, jak a s kým se oženil, jak jeho žena otěhotněla a posléze se stala šťastnou matkou dvou pěkných synů, kteří se sobě podobali, jak vejce vejci a jak na ně byla pyšná a jak je měla ráda. Osudovost je v Egeově příběhu spjata s mořem a putováním po moři a tento motiv moře, to je typický anglický motiv, je dalším spojovacím článkem komedie omylů a takových pozdních Shakespeareových her, jako je Perikles, Cymbelin, Zimní pohádka, Bouře. Tam všude to moře je a já, když jsem to vyřkl, tak tomu hned dodám, že je nesmírně pozoruhodné, že těch pout té první komedie k těm posledním hrám Shakespeareovým je daleko víc, než ta už zmíněná jednota času. Že to souvisí i s těmi obrazy, které se v těch hrách objevují a to moře je prostě hrozně důležité a významné. Na první pohled je patrný rozdíl způsob rámování této komedie a komedie, která se komedii omylů dost podobá, a to je Zkrocení zlé ženy. Víte, ty hry Shakespeare psal téměř současně, takže není divu, že se v těch hrách opakují shodné motivy. Ten rozdíl v rámování je velmi nápadný, protože v tom Zkrocení to rámování mimochodem je velmi pozoruhodné. Anglicky se to řekne framing, je to prostě divadelní termín, rámovat, rámování. Ale ve zkrocení to rámování je neúplné. Víte, tam přijde ten opilec, ten opilý dráteník jménem Šikulka, že? A protože je opilý, tak usne a oni ho ve snu převlečou za pána, a pak mu hrajou hru, která se jmenuje Zkrocení zlé ženy. Čili celá hra Zkrocení zlé ženy je hra, kterou hrají tomu Šikulovi nebo Šikulkovi najatí herci proto, aby ho pobavili, protože on je teď pán. To je taková hra s identitou taky, i se sociální identitou. Mimochodem velmi drsná až cynická hra. A prostě ta
komedie funguje takhle. A ten rámec není dořečen v tom hlavním textu. Víte, prostě ten Šikulka se tam objeví ještě jednou, dvakrát a pak z té hry ze Zkrocení zlé ženy prostě zmizí. Existuje druhá verze Zkrocení zlé ženy, kde ten rám je úplný, kde ten Šikulka tu hru také uzavře. No a úplné rámování je taky v téhle komedii omylů, protože tam ten rám je vlastně součástí textu hry, takže tak začíná, to je to, co jsem právě citoval, a samozřejmě ta hra tak také končí. Čili ta komedie omylů je ucelenější, rámování je důslednější a tak dále a tak dále. Zatímco struktura komedie omylů umocňuje téma smrti, ohlášené Egeonem ve vstupní scéně, která je spíš náběhem k tragedii než ke komedii, tak závěrečná scéna, která ten rámec stvrzuje, se opět žánrově naprosto vymyká tradičnímu zakončení komedie a zřetelně připomíná konce Shakespeareových her. Víte, tohle je taky zajímavé, protože všechny ty hry, které jsem jmenoval, ty pozdní hry, Perikles, Cymbelin, Zimní pohádka a Bouře, ty nekončí svatbou, která je téměř normativní a předepsaná pro Shakespeareovy romantické, šťastné nebo taky sváteční komedie, jak se jim říká, ale končí rodinným shromážděním. A ty milenecké páry tam jsou, ale jsou odsunuty. Jsou v druhém řádu, v druhém sledu a do toho prvního sledu se dostává problém manžela a manželky a jejich vztahu, problém rodičů a dětí, problém rodiny de facto. A všechny ty hry jsou o tom, jak ta rodina z určitých důvodů, o kterých ty hry vypovídají, se rozpadne nebo je narušena nějakou nepříznivou událostí nebo dokonce zločinem, ale v závěru se všichni sejdou a to zlo si odpustí. Čili jsou to hry o odpuštění. Všechny ty čtyři hry. No a představte si, že komedie omylů končí přesně takhle. Čili je to neuvěřitelné. Ta komedie omylů vlastně předjímá ty poslední hry v několika opravdu nesmírně důležitých věcech. Shakespeareova protikladná a vnitřně nesourodá je i hlavní komická zápletka komedie omylů, v níž se plautovská římská fraška střetává s promluvou zcela jiného druhu. V té Plautově hře je Menéchmova manželka redukována na komediální stereotyp ženy. Její jméno Mulier znamená žena a tuto typovost podtrhává. Představte, že Menéchmu si dokonce v závěru hry prodává. Prodáte taky svou ženu, pane, zeptá se jeho otrok Meséniu a v Plautově frašce se mu dostane odpovědi od manžela Menéchma. Ano, ale obávám se, že mi za ní nikdo nic nedá. Což je typické pro celkovou komediální atmosféru. Čili fraška je vždy založena především na komických situacích a postavy a charaktery jsou vlastně méně důležité ve frašce než ty situační komediální scény, než ty komediální situace samy. Žánr frašky obvykle vylučuje diváckou sympatii s postavou, to je hrozně zajímavé, a průvodním jevem frašky je chlad a odstup. Henri Bergson, to je slavný francouzský filozof modernistický, napsal dnes už klasický esej o smíchu a prohlásil emoci za největšího nepřítele komedie. On doslova říká, že smích se vyznačuje absencí emoce. A dokládá to zajímavým způsobem, se kterým, myslím, lze také nesouhlasit, ale názor je to zajímavý. A víte, co je ještě zajímavější? Že Shakespeare v komedii omylů rozehrává situační frašku, která je založena na záměně totožnosti,
zároveň vytváří ve hře postavy, které tu ryze komediální situaci přesahují. A v tom je celý Shakespeare. Víte, že tam jsou ty přesahy. A mají svůj vnitřní život i silnou emocionalitu. Platí to především o ženských postavách, které se přímo neúčastní absurdní hry s tou záměrou identity. To je zajímavé. Ty ženy jsou z toho vyloučeny. Ty jsou pouze obětí toho už. Ale těmi aktéry těch záměn jsou prostě ty muži. Adriana, Luciana a Abatyše. Abatyše je Emilie. Víte, ona se stane Abatyší, ta Emilie, poté, co je oddělena od svého manžela. Ta rodina se hned na začátku hry rozdělí tragicky, protože ztroskotají na lodi a ten manžel s jedním synem pluje jinam a ta Emilie s druhým taky jinam a oba ty sluhové jsou také na té opačné straně, takže ta rodina se rozejde nebo je roztržena, odtržena od sebe proto, aby se v zápětí nebo v závěru, aby se zase setkali. Takže ta Adriana, Luciana a Abatyše Emilie vnášejí do pohanské římské frašky křesťanskou promluvu, inspirovanou právě listem efeským. A to je úplně jedno, jestli Shakespeare to myslel doslova nebo ne. Já si myslím, že to myslel doslova, protože víte, co on měl na stole vedle Ovidiovy knihy Proměny Bibli, ale pozor, nemohl mít ještě tu jakubovskou Bibli, Bibli krále Jakuba z roku 1611, protože tahle hra a všechny Shakespeareovy hry vznikly vlastně předtím, ale měl ženevskou Bibli. To byla slavná protestantská Bible, anglická v anglickém překladu, a Shakespeare ji měl a citoval z ní velmi často. Nejčastěji tady v této hře, v Králi Lírovi, i ale také v tom zmíněném Timonovi Atenském. Apoštol Pavel v té epištole zdůrazňuje podřízenost ženy muži a poslušnost a pokoru jako základní křesťanské ctnosti. Já vám to ocituju. V poddanosti Kristu se podřizujte jedni druhým. Ženy svým mužům jako pánu, protože muž je hlavou ženy, jako Kristus je hlavou církve, těla, které spasil. Ale jako církev je podřízena Kristu, tak ženy mají být ve všem podřízeny mužům. Muži, milujte své ženy, jako si Kristus zamiloval církev a sám se za ní obětoval. Proto i muži mají milovat své ženy jako své vlastní tělo. Kdo miluje svou ženu, miluje sebe. A tak každý z vás, bez výjimky, ať miluje svou ženu jako sebe sama a žena, ať má před mužem úctu. Víte, tohle je zajímavé. Je to zajímavé proto, že to není vyhlášení mužské nadřazenosti. Vlastně všimli jste si, tam jsou taky uvedeny povinnosti muže vůči ženě. Starat se o ní, mít ji rád a jsou jedno tělo, takže milujete svou ženu, milujete tedy vlastně sebe. No a teď vám přečtu, jak tuto pasáž zpracoval v komediální verzi Shakespeare v komedii Omylů. Já vám to přečtu celé a pak zdůrazním ten text, o kterým jde nejvíc. Prosím vás, teď to je pro mě těžké, protože já musím být Adriana, teda teď budu žena Antifola efeského, dále budu Luciana, to znamená budu sestrou té ženy, a to je všechno, tím to vlastně končí. Takže začíná Adriana a myslím, že bude jasné, kdo je kdo. Adriana začne, manžel mi nejde, ani jeho sluha, kterého jsem rychle poslala za ním. 2 hodiny jsou skoro, Luciano. Nějaký kupec s ním možná chtěl mluvit a z tržiště šli někam na oběd.
Zanech už starostí, sestro, a v klidu jsme. Muž má rád svobodu a odchází a přichází, jak mu káže čas. Jediný jeho pán, buď trpělivá. Pán má mít volnost, a co jeho paní? Tebe nic z domu na trh nevyhání. Já se tak zpozdit, hned je z toho scéna. Drží tě na uzdě, je to tvůj pán. Jen osel na uzdě je spokojený. A teď si poslechněte Lucianu. Jen bič skrotí paličaté ženy. Vidíš to přece všude kolem nás. Dobytek, ryba, pták i zeměplas. Každý tvor zkrátka vzal si do hlavy, že světu vládne mužské pohlaví. Muž je pán tvorstva, všechno se mu koří. Země i vzduch, i vzduté vody moří, mohutným rozumem je obdařen. Tam se naň hrabe kterákoliv z žen. Což není proto víc než přirozené, že muž byl stvořen, aby vládl ženě? Otroctví je to, proto nejsi vdaná. V posteli bych se bála svého pána. I jistá práva mívá vdaná paní. Poslušnost nejdřív, potom milování. A kdyby si věděla, že zahýbá ti, já ráda počkám, on se vždycky vrátí. No ne, ta pokora, krk na to dám. Že co sama nezná, o tom jiným káže. Kázat je snadné, navíc se to sluší, pofoukat druhým poraněnou duši. Když poznáme však vlastní utrpení, útěšná rána, rada k ničemu nám není. Dokud ti manžel nepůsobí hoře, to se to krásně mluví o pokoře. Víte, je to nádhera, protože... Tleskali jste české řeči, která dělá lepší rýmy než řeč anglická, podle mě. Lepší. Máme větší rýmový slovník. No bodeď by ne, že jo? Máme 7 pádů, máme a tak dále. Máme obrovské výhody. Ne, úplně vážně, já to musím hned uvést na vážno. Angličtina je úžasně bohatý jazyk, víte, lexikálně bohatostí. Třeba Webstrův slovník má 1 000 000 slov, to je prostě strašlivé množství. Oxfordský slovník, ten běžný, má 500 000. A ty vrstvy jazyka jsou úžasné, ale v tom rýmu je to trochu jinak a ve videch je to jinak. A čeština má své úžasné výhody. Víte, všimli jste si těch ozvuků toho svatého Pavla? Ty tam jsou tam v komediální podobě, pravda? A protože ty dvě sestry se vlastně hádají, ale něco vám to určitě připomnělo, protože všichni znáte za zkrocení zlé ženy. Nezlobte se, já vám to musím přečíst, mě to nedá. Je to závěrečný monolog Kateřiny, která měla být zkrocena Petručem a v úplném závěru říká toto. Znovu je to jako kázání. Víte, je to vlastně, jak by Shakespeare přepsal ta kázání, která byla ve všech farních kostelech alžbětinské doby, kde to kázání o poslušnosti, mimo jiné žen mužům, to bylo kázání plné ozvěn právě z toho listu Efeským Pavlova, tak Kateřina to říká ve verších, a ten monolog je naprosto uchvatný. A já to neříkám jen proto, že jsem muž a že mě to dělá dobře. To dokonce s tím mám určitý problém, ale moje žena se mimochodem jmenuje Kateřina, takže... Tvůj manžel je tvůj pán, tvůj král, tvůj život a vladař tvůj, tvůj hospodář, tvá hlava. To on se pořád o tebe jen stará. Riskuje život na moři i souši, zná noční bouře, třeskutý mráz snáší, když ty si ho víš v bezpečí a teple. Odplatou za to je mu tvoje láska, tvá něžná krása, milá poslušnost, pakatel pouhý za tak velký dluh. Čím poddaný je králi povinen, tu povinnost má žena k manželovi.
A když je vzpůrná, vzdurná, samý truc, mrzutá, zatrpklá a neposlušná, což není pak z ní hašteřivá štěkna, zrádkyně podlá před dobrého pána. Víte, já k tomu mám tenhle komentář. Jeden anglický herec, který byl taky principál, Garrick, tento monolog odříkal sám. A v tu chvíli to byla deklarace mužské nadřazenosti. Ale Shakespeare tak neučinil a poslední slovo v té hře Zkrocení zlé ženy má ta žena, Kateřina. A víte, ten idiom český má poslední slovo, znamená vlastně určitou převahu. A já bych to řekl českou slovní hříčkou, která není možná v angličtině. Je to Petručo, do závěru hry poslouchá Kateřinu a ne Kateřina Petruča. Víte, anglicky to není možné, protože slyšet se řekne listen, nebo naslouchat listen, a poslouchat ve smyslu být poslušné je tu obej, že? Když to čeština má oboj, poslouchat, slyšet a poslouchat. Jo, takže je to nádhera. A já si myslím, že zaprvé je pozoruhodné, že ten manžel automaticky musí být taky kupec, podobně jako postavy z komedie Omylu, podobně jako postavy z Kupce Benátského, protože ti kupci skutečně byli na těch mořích, že? Na rozdíl od ostatních manželů. Čili tohle tam je. Jinak já si nemyslím, že by se žena vždycky jen starala o muže. Já myslím, že je to velmi často právě naopak, ale přesto si myslím, že ten monolog je překrásný a byl napsán souběžně s tím a jen bič skrotí paličaté ženy. Vidíte tam určitý posun. Víte, ta Luciana, když to říká, tak tam je ta parodie jasnější než v té Kateřině, kde myslím, ta Kateřina, já osobně si myslím, že to říká naprosto vážně a v tom je celý půvab, protože víte, to je pokorná řeč, ale pokora to není podrobení se. Pokora je velice sebevědomá a důstojná, že? A já si myslím, že ta hra končí vzájemností vlastně určitou. A nakonec to bude taky v komedii Omylu. Ale je to nesmírně zajímavé čtení textů. Víte, když se podíváte na toho Pavla, listy Efeským, na to kázání o poslušnosti, pak se podíváte na komedii Omylu a souběžně s tím na teda to Zkrocení zlé ženy. A prosím vás, podruhé a naposled ještě jednou ten Pavel, protože on je to krásný text, mimo jiné. A mluví také vlastně o otrocích, což byli sluhové, mimo jiné oni byli. Ale protože se to týká otroků, to je sluhů, tak to platí taky o sluzích v komedii Omylu. Takže nejdřív ten Pavel. Otroci, poslouchejte své pozemské pány s úctivou pokorou a upřímného přesvědčení jako Krista. Vy páni, jednejte s otroky tak a zanechte výhružek. Víte přece, že jejich i váš pán je v nebesích a ten nikomu nestraní. Pravý apoštol a vlastně dává naroveň ty mocné i ty bezmocné, pána i sluhu, vlastně před nebem jsou si rovni, že? No a Shakespeareův Dromio efeský barvitě popisuje vztah pána a sluhy takhle. A jenom osel by vydržel, co já. Sloužím mu pořád až do roztrhání těla. A co za to mám? Ránu. Když je mi zima, zahřeje mě ranou. Když je mi horko, schladí mě ranou, ze spánku mě budí ranou, ze židle mě zvedá ranou, ranou mě vyrazí ze dveří, když vejdu do dveří, uvítá mě ranou, stíhá mě rána za ranou. Večer mám ráno, ráno mám ránu, pořád mám ránu. Nosím ráno na hřbetě, jak žebrák mošnu. Od domu k domu budu chodit a žebrat, až mě můj pan zmrzačí. To pak teprv budu mít ráno. Je to něco jiného značně, ale
Je to tam. A teď, prosím vás, si poslechněte tohle. Já úvodem řeknu, že podobná slova z úst Menechmemovy manželky, to je z toho Plauta, víte, to, co vám teď přečtu, tak něco podobného z úst Plauta a jeho postav by bylo nemyslitelné. Já vám to nejdřív přečtu a pak to okomentuju. Teď to nebude komedie, ale je to v té komedii. A to je ono, proto o tom mluvím, víte? Tím se komedie omylu liší od jiných komedií tohoto typu. Já musím uvést tu situaci, víte, protože je to situace zaměněných identit, tak Adriana nepozná prostě Antifola Syrakuského, který vypadá přesně jako Antifolus Efeský, to znamená jako její manžel, takže zaměňuje a proto dojde k těm úžasným komediálním zápletkám. A tak to oslovuje Adriana svého muže, domnělého muže, Antifola Syrakuského, zatímco její muž čeká před dveřmi, protože ho nepustili domů, protože se mysleli, že on předstírá, že je manžel ty Adriana, že chce dostat domů, no a manžel je doma, tak jaký pak druhý manžel před dveřmi, to prostě nejde. A Adriana řekne tohle. Můj muž se mračí, jak bych byla cizí. A úsměvy si šetří promilenky. Zapomněl jsi na svou ženu, Adrianu? Bývaly doby, kdy jsi přísahal, že má řeč hraje jako hudba v uších a ženská krása potěší tvé oči a dotek něžně pohladí tvou ruku a maso má jen tehdy dobrou chuť, když slyšíš, vidíš, hladíš jenom mě. A když jsem maso nakrájela já, co se to s tebou stalo, manželi, že ses tak náhle odcizil sám sobě? Sám sobě, neboť odcizil ses mě. Jsem přece tvoje tělo, tvoje duše, lepší část tvého nejlepšího já. Proč se chceš teď od mě odtrhnout? Víš přece, lásko, že s nás můžeš vhodit kapičku vody do mořského víru a pak ji zase vyjmout z mořských pěn neporušenou, než abys dokázal opustit mě a neopustit sebe. Jak by tě tělo, kdybys uslyšel, že jsem ti, lásko, byla nevěrná, že mé tělo, zasvěcené tobě, pošpinil brutální a sprostý chtíč. Plivl bys na mě, pak mě odkopnul a slovo manžel vmet mi do tváře, do čela vpálil potupnice jich děvky, z falešné ruky odsek snubní prsten a zničil s ním i pouto lásky. Tak do toho a hned to udělej. Ulpívá na mě špína cizoložství a do krve mi pronik hnusný chtíč. Když jedno tělo jsme a ty jsi mě zradil, jed zrady otrávil i moje tělo a nakazil jsi mě hříchem jako děvku. Buď věrný mně a budeš věrný sobě. Čistá a věrná zůstanu já tobě. A Antifolus Syrakuský říká, věrná mně, madam, ale já vás neznám. V Efezu jsem 2 hodiny, ne déle, a vaše řeč mi nejde na rozum. Ať jak chci, obracím ta vaše slova, vždy jejich smysl uniká mi znova. A Luciana, sestra Adriany, se to připlete a řekne, co se to jenom s tebou stalo, švagře, od kdy má sestra pro tebe je vzduch? Dromio tě měl přivést k obědu. Dromio? A Dromio Syrakuský řekne, já? Dromio Syrakuský není Dromio Efeský, samozřejmě. Že já? No kdo jiný, ty? A takhle ses mi vrátil. Můj muž tě stlouk a každým úderem svůj domov zapřel i svou manželkou. Antifol se obrátí na Dromy a řekne, ty jsi někdy mluvil s touhle dámou, chlape?
kam směřuje to vaše spiknutí? A Dromio, v životě jsem ji neviděl až teď. Lžeš, bídáku, ten vzkaz. A tak dále, a tak dále. To už nemá cenu číst dál. Ale víte, je to komedie tohoto typu. Ale prosím vás, tohle je veliká nádhera. A to opravdu není v Plautovi tohle. Víte, já bych šel hodně daleko. Tady bych řekl, že skoro, kromě toho, že to reflektuje toho Pavla a reflektuje to tak kázání, je tam zase, že manžel a manželka, jedno tělo jsou, všechno to tam je, ale zároveň tam vlastně už metafyzická poezie. Víte, protože říci tohle, víš přece, lásko, že s nás můžeš vhodit kapičku vody do mořského víru a pak ji zase vyjmout z mořských pěn neporušenou, než dokázal bys opustit mě a neopustit sebe, to je hodno Johna Donna, to je hodno nejlepších sonetů Williama Shakespearea. Ale nedosti na tom, protože na začátku té hry se objeví tato slova, která také říká Antipholus Syrakuský, a říká mu to ve chvíli, kdy jistý kupec, v domnění, že je to Syrakus, že je to Antipholus Efeský, mu říká, a hlavně se mějte dobře. A takhle mu odpoví ten Antipholus. Ten, kdo mi přeje, abych se měl dobře, mi přeje něco, co mít nemůžu. Já ve světě jsem jako kapka v moři, co v oceánu hledá druhou kapku. Když tam však skápne, aby si ji našla, rozpustí se a ztratí sebe sama. Já hledám matku a bratra, a jak je hledám, sám v sobě se nešťastně ztrácím. Víte, to je naprostá nádhera. Hledání, ztrácení. Hledáte a ztrácíte. A je to přes tu kapku v moři. A tam byla ta kapička v moře. A teď si představte ten shakespearovský, to jsou zase sonety. Kapička vody a proti tomu oceány této země. Že? A prostě najednou je tam tohle. Je to vůbec možné, že tato slova zaznívají v bláznivé frašce o záměně identit? Je to nejen možné, je to jisté, a překvapení tohoto druhu činí Shakespearea Shakespearem. Kdo je kdo? Je název známé rozšířené informační příručky. Who is who? Všichni to znáte. Příručky o významných osobnostech veřejného života. A v tomto pragmatickém smyslu je otázka, kdo je kdo, součástí každodenního života. A celkem nevzbuzuje žádné pochyby, údiv, otázky, někdy jen zvědavost. Docela dobře by ta otázka, kdo je kdo, mohla být pod titulem Komedie omylů. Komedie omylů aneb kdo je kdo. To by bylo, myslím, velmi přesné. Skoro škoda, že to Shakespeara nenapadlo. A protože jí klade Shakespeare, zbuzuje naopak krajní pochyby a údiv. Jinými slovy, Shakespeare nastavil v Komedii omylů divadelní situace tak, aby na chvilku zpochybnil naši představu o každodennosti, a tou technikou zdvojování identit, hlavně přes ta dvojčata, ostře nasvítil její skrytou absurdnost a grotesknost. Komedie omylů není shakespearovskou sváteční komedií. Postavy se v ní nepřesouvají z města do paláce, z města či paláce do lesa nebo do parku a zpět, jako je to v komediích Sen noci svatojánské, Jak se vám líbí, Marná lásky, Snaha a tak dále. Denní světlo se v ní nestřídá s noční tmou, jako ve snu nebo ve hře Mnoho povyku pro nic. A jejím hlavním tématem není milenecký pár, který si přes nejrůznější obtíže nakonec vybojuje cestu k oltáři. A přece Komedie omylů s nejlepšími Shakespeareovými svátečními komediemi sdílí onu pouť od chaosu k řádu. To tam je. Ale
je to v jiném gardu, je to jiný způsob. Chaos je určen mnohonásobnými záměnami totožnosti a situacemi, které z toho vyplývají. A závěrečné stvrzení řádu nemá podobu svatby, jako ve svátečních komediích, ale shledání rodiny, toho rodinného shromáždění, jako v romancích. To jsou ty hry, pozdní hry. Manžel najde ztracenou manželku, bratr najde bratra, otec svého syna, syn svého otce a svou matku. Víte, ale tohle jsou velká témata od Homéra, ještě dřív, že až po současnou literaturu, prostě, když bratr najde bratra, manžel, manželku, otec, syna, syn, otce, to jsou veliká, obrovská témata. Svým způsobem je Shakespeareova hra bláznivým kolotočem ztrát a nálezů, jakýmsi divadelním lost and found. Ztratit blízkého člověka a znovu ho nalézt je veliké a osudové téma. A Shakespeare je v závěru své virtuózně naaranžované situační komedie přehrává s velikou vážností. Nevnímat emocionalitu závěrečné scény znamená podle mne nepochopit tu hru, která se po absurdní komedii nedorozumění na konci otevírá do úplně jiného prostoru vzájemného zblížení a lásky. Ale závěrečná emocionální energie není mezi zúčastněné postavy rozdělena rovnoměrně. Egeon se po 33, mimochodem v tom textu skutečně stojí, že to odloučení Egeona a Emilie trvalo 33 let, ale není tomu tak, musí to být 26 let. Ale i to je prostě obrovská doba. A to jejich setkání proběhne až překvapivě věcně. Antifolus syrakuský po dlouhé době konečně potkává svého bratra Antifola Efeského, kterého hledal celou dobu, celá ta léta. Ale toto osudové setkání je opět předvedeno se samozřejmostí téměř zarážející. A tak divadelní emocionalita závěru patří těm dvěma sluhům, těm dvěma dromium, dromiumu Efeskému a dromiovi syrakuskému, kteří se na konci té hry dohadují, to je poslední scéna úplně, kdo z nich je starší, jsou to dvojčata, kdo z nich je starší a kdo má první vkročit do dveří síně, v níž se pořádá hostina na oslavu velkého rodinného setkání. Víte, takže to je až po tobě, radši, ne až po tobě, až po tobě. Znáte to, to se děje i v reálném životě, že si lidé dávají tak dlouho přednost, až do těch dveří vstoupí sami. A to se otevřeš oba najednou a to se přesně stane. A komedie končí těmito slovy. Dvojčatům přece počty nepomohou. Vkročíme do světa a stejnou nohou. A to je konec té hry. Ale za koncem každé Shakespeareovy hry zůstává víc otázek, než kolik jich bylo na jejím začátku. Odpovědi, jsou-li nějaké, si musí každý najít sám. Navíc žádný ze šťastných konců Shakespeareových komedií není definitivní a rovnováha, kterou každý z nich nastoluje, je obvykle velmi křehká. Komedie omylů také končí šťastně. Postavy na jevišti konečně vědí, kdo je kdo. Jako každá Shakespeareova komedie i komedie omylů vypovídá nakonec o zdání a skutečnosti. Víte, to je největší Shakespeareovo téma. Je iluze a skutečnost. O tom, co se zdá být a o tom, co skutečně je. Předstírání je svým způsobem podstatou každého divadla, protože každý herec hraje a musí předstírat. Záleží jen na tom, aby předstíral dobře. Humor komedie omylů spočívá v tom, že ani jedna postava v ní vědomně nepředstírá někoho jiného. Tím se liší
od těch všech, třeba od Rosaliny, jak se vám líbí, která se převlékne za muže jménem Ganymed a nikdo jí z jevišních postav pak nepozná, kromě té Celie, která o tom ví. To je Viola, která se převlékne za Cezária a zase vystupuje falešně jako někdo jiný. V Komedii omylu to tak není. Tam se nikdo nepředléká, tam nikdo nepředstírá, tam vlastně nikdo nehraje. Tam jde o to, že přesto každá postava je pořád někým jiným, protože ostatní tu postavu za někoho jiného pořád mají. Takže otázka, kdo je kdo, tvrdošíně plodí další a další otázky. Například, co je to identita? Co je to jméno? Jak získáváme svou skutečnou individualitu? Jak jsem já? Jak přesvědčit ostatní o tom, že já jsem já? Jsem já vůbec já? Ptá se Dromio Syrakuský. Ten sluha, představte si. O té otázce se můžou psát filozofické knihy, že? Jsem skutečně tím, jsme skutečně tím, čím si myslíme, že jsme? A myslí si ostatní, že jsme tím, čím si myslíme, že jsme? A když si to myslí, jsme tím, co si myslí oni, anebo tím, co si myslíme my? To jsou mnohem složitější otázky, než se zdá na první pohled. Nevynesl William Shakespeare v Komedii omylů na prudké světlo denní noční můru? Není hranice mezi báječnou situační komedií záměn a šílenstvím křehčí, než se na první pohled zdá? Já jsem nemluvil o tom psychiatrovi, ale ten doktor Skřipec tam hraje, protože víte, ta komedie je opravdu bláznivá. Oni si pak všichni už myslejí, že se zbláznili prostě. No a ten léčitel chorých duší je má léčit, tak on je vždycky léčí, tak jak se tehdy léčili. Choré duše, léčili se ty psychiatři, byli, jenom se jim tak neříkalo. A to šilenství byla velmi známá, obávaná a strašná nemoc. Čili víte, i to té komedii dává váhu. To znamená, že v Komedii omylů všechno dobře skončí. Poprava Egeona je šťastně odvrácena, všechny omily se šťastně vysvětlí a život v Efesu se může vrátit do obvyklých kolejí. Vítězství zdravého rozumu nad tím bláznostvím zaměněných identit se zdá být definitivní a celá hra se jeví jako jeden velký scizovací efekt, jehož smyslem je s ulehčením navrátit vše do každodennosti a normálnosti. Kupci budou dál kupovat a prodávat, podpisovat směnky, uzavírat smlouvy, ženy budou poslouchat své muže, muži je za to budou milovat a budou se o ně starat, jak se sluší a patří, strážníci budou zatýkat ty, kdo nesplatili včas dluhy a léčitelé chorých duší budou dál léčit choré duše. Stačí jen nepatrně pootočit úhel pohledu, aby se bláznivá komedie omylů proměnila v absurdní a groteskně komický horor, který se odehrává v jednom velikém blázinci. Úsloví je to blázinec, mimochodem i ten blázinec už v Londýně byl, jmenoval se Bedlem, byla to zkomolenina slova Bethlehem. Byl to jeden z prvních blázinců v Evropě. Paralela toho byla v Madridu. A v tom Bedlemu byly ty blázni boží a jiní blázni. A prostě byla to velmi známá instituce. V Shakespeareově známá, je v Lírově mimochodem. Doslova zmíněna. Čili to úsloví je to blázinec, stejně jako otázka, kdo je kdo, už tehdy patřila do běžné každodenní řeči. My jsme si na takové výrazy zvykli a nevzbuzují naši pozornost.
Shakespeare však dokáže vykloubit zaběhaná slova z jejich každodenních významů a probudit démony, které nebo kteří v těch slovech spí. Ti démoni pak vyskočí a za příznivých okolností dokáží pravé divy. Nepředvádí je snad Shakespeare na jevišti? Nemá pravdu vévoda Solinus, to je vévoda efeský, když ke konci hry prohlásí: mám dojem, že jste zešíleli všichni. A komu to vlastně říká? Neříká to tak trochu i nám. Děkuji vám za pozornost. Moc vám děkuji, byli jste opět báječné a trpělivé a úžasně pozorné publikum. Já z toho mám obrovskou radost. Moc vám za to děkuju. A jak už řekla paní Dáša Sefton, tak toto byla poslední přednáška v tomto čase a já také doufám, že se ještě uvidíme a že se sejdeme a že si třeba zase něco zajímavého nebo zajímavého řekneme. Do té doby se opatrujte a mějte se krásně. Naschledanou. Moc vám děkuji. Děkuji vám. Děkuji. Děkuji. Děkuji.